Rok bude v pohodě, nebude moc, ale ještě v menší pohodě bude jídlo. To mi drasticky dochází. Proč tady mám desky? Nebudu zatím řešit. Sakra, ale co s tím jídlem? To není vůbec dobrý. Já bych si měl začít pěstovat třeba brambory nebo něco, co můžu jíst, tady to nemůžu jíst, to je hrozný, to přidává strašně málo. Ale takhle to tam šoupnu. Tohle to šoupnu. Tohle to hlína se bude hodit. Štěrka. Dobře. A nemám ho tady. A proč mám věci? Takovýhle písky a tady. Proč to mám tady? Proč to není tady? Může mi to někdo vysvětlit? Ještě tohle. Blokové věci. Sněhy dva. Tady tu olovinu. Pořád nevím, jak se dělá květináč. Dvě vody. Teď jich měl dát nějak sobě. Voko. Šípy. Sakra. Tohle zahodím. Ale na šípy jsem nepomyslel. Kde mám ty dveře? Tady. Takže k ním hodím i tohle, ten žebřík. Šípů mám dost. To je v pohodě. Takže luk. Dořešil jsem tady všechno. Nedořešil. Nejseš tady nikde. Luk, ten jsem tady viděl. Plně nový, jo. To je dobrý. Takže luk, co na něj použiju? Co tady máme? Lehkost pírka, jo, to je na boty. Obrana, nerozbitnost, obrana. Síla 4. Jo, to je ono, to je ono. Není tady samotná síla. Ne, je tady kulový. Dobře. Takže šupnu sem. No, síla 4, takže budu věřit, že je silný. Dobře, dobře. Takže luk. To je jako všechno. No tak asi jo, to nebylo zase tak složitý. Si tady vemu 58 šípů. To asi v životě nevystřílim. Ale uhlí. Tam naházím asi všechno. Respektive já ho můžu hodit tady do toho. Ale je zase škoda umírat s 13 levelama. To bych měl využít. To bych měl využít na knížku. Dejte mi knihu. Bych mohl možná zkusit dvě. To bych musel tady zase nějak ucpat. Ještě mám knížku. Kolik mám? 13, 6, 12. To by šlo. Takže takhle. Obrana jedna, fuj. Ostrost jedna, fuj. Nevadí, lepší než nic. Tak, takže teď už nemám levely, dobrý. Takže mám krumpáč, ten nepotřebuju, ten rozhodně sem dám, o ten nechci přijít. Meč, ten teoreticky použít budu moct potřebovat. Tak,
Počkej, zkouším si, jak se s tím střílí. Kýbl s vodou, kdyby tam vytekla láva, no. To vyteče na něj, dobrý, no. To si můžu nechat. Takže, abych ho tam objevil, potřebuju udělat takový ten raz, dva, tři, čtyři. Čtyři písky. Ty budou tady. Raz, dva, tři, čtyři. No. Nějaký nesouvislý tohleto. Ještě něco. Vlezu, objevím ho, budu do něj pálit. Mě zabije nebo nezabije, to už je jedno. Jídlo mám všechno. Střílet do něj budu. Sekat do něj budu, když bude moc blízko, ale to už bude po mně. Mohl bych si vzít lahvičky na vylečení. To by byl docela dobrý nápad. On asi střílí, mám takový dojem. Jsem zvědavý, jestli mi ten tunel vůbec k něčemu bude. Co ještě? Jestli jsem ho nepostavil blbě, ten tunel. To se dozvím. Který... Co tam děláš? Se kouká do vody. Nějak zálibně. Stojí tady na patě. Pojď zpátky. No, takže se tam asi vydám. Co tady válí šíp? Doufám, že nic. No, co se dá dělat? No, uvidíme, co se stane. Doufám, že všechno jsem si tam nechal doma. Tohle to mlácení do hlavy. To je hrozný, takže takhle. On tamhle bude. No, nevím, no. Uvidíme. Podle mě by ta chodba stejně měla být o jedno nižší ještě. No každopádně doufám, že dostanu to ocenění, jakmile se tam objeví. Vytvořím ho. Pak se posunu dál. Majáčník. A teď mi to nepřišlo, zase tak dlouhá chodba. Sakra, to bude zlý. Jestli to vůbec vyjde. Takže to by mělo fungovat nějak. Ale to nebude asi tak nebezpečný. Takhle. Teď na to nasázím ty hlavy. Tohle asi nefunguje. Fuj, jsem se lekl, že se rozbije. Ohoho, co se stane teď? Teď se tady zjeví, doufám. Já jsem doufal dobře. Aha, on teprve nabíhá. Teď. No, jde to. No, jde to malinku. Ale ty zvuky jsou děsivý teda. Když křoustá nějaký kosti. Co to je? Co to dělá? Nedělej to. Hlavně si nedoplní. Tady jsem. Blbe. Halo. Co? Že já tě seknu.
ztrácí nebo co? Pojď, pojď, pojď. Ale zase to nepřehání. Proč jsi takový štítovaný? Já ho nemůžu trefit. Jsem na to mečem. Ty už máš málo? Co to dělá? Kdyby mě hodil do lávy, kdyby pod tím byla láva. To by nebylo dobré. Už má nula. Jo, ho. Právě jsem získal ocenění začátek. Zabij. To bylo další. Aha, takže já jsem dostal dva. Tak to je super, vytvořit a zabít. Hoho, tak to jo. Vytvoř maják, no a co pak já vím jak? Vím, že to potřeba hodně železa, ale... No, podívám se, jakou tady udělá spoušť. Hele, zkušenosti. Mám čtvrtý level. No, páté jo, to tady spíš někoho zabil. To není z něj. No tak udělal takovou chodbu pěknou. Tady jsem to všechno ucpával já, hele pavouk. Takže on se skoro nedostal za to moje ucpaný. To jsem dělal zbytečně moc dlouhou chodbu, ale lepší mít to v rezervě. Co? Ale že jsem do něj musel sekat mečem, to jsem nevěděl. No a tady jsem začal stavět tu chodbu. Akorát tady, nebo vyplňovat, tady zhebnul, no kousek dál, no trošku. A to jak mi to podkopal pod nohama, to bylo zlý. Bejt tam láva, tak mohlo dopadnout jinak. No ale tahle taktika, koukám, funguje dobře. Tak já si tady můžu zaprýst se najím. Za druhý nemám krumpáč, takže jdu domů. Úspěšný lov. Už tady nic nepotřebuju. No, mohl jsem to tady ještě trošku osvětlit. Když už jsem tady s tím šašil. No. Ještě bych si měl pošašit tady s tou dohledností. Nastavení grafiky 12 čanků, to je, no tak to je asi nějaká vychytávka. Že tamhle vidím tmu a přitom je tam světlo. No, nevadí. Takže tohle byl úspěch. Takovou noru jsem tady vytvořil kvůli tomu. On zas tak rychle to nekrájel. Tak, teď si to ještě omlátím hlavu. Tak, vydrandím nahoru. Musí do ruky radši meč, kdo ví, co tam na mě bude čekat. No jo, zomba. Hlavně ne creeper, je tady všechno. Ježiši Maria. Ježiš, tam jsou taky. Ježiš, co to je, pro boha? Armáda. Au. Co má znamenat? Mě snad zabijou tady, ne? Au. To není dobrý. Ježiš, utíkej. Ježiš, Maria. Pomoc. Ha, ha, ha.
teda je? Člověk zabije Hitlera a hned na něj pošlou armádu. Hele, ale já mám tohle. Můžu s tím zaplavání? Můžu. Hezky dvě rány je tu, tak to je dobrý. Vás se nebojím. Bojím se creeperů. No co to je, probůh? Ježiši, zase tato bába. No jasně, všichni se do toho přidejte. Další bába. Jste normální, nebo co? Ne, to už se mi nelíbí, to se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Ježiši Maria. Oni se tam, bába jim hází na hlavu sklenice. No já se nedostanu domů. Začíná mít hlad. Bych si potřeboval takhle vyměnit tohleto. Ale neutopit se přitom. No tak snad teďka jsem je odlákal, tak... Armáda, prostě armáda. Já to stříhnu tudy. Dej nám. Proč dej nám? Hele, zalez. Je, ty mi neseš semínka, ty jsi hodnej. Počkej, kde jsi vzal? Jsi mi tam vytrhal záhonek. A dávejte levely. Pojďte trochu blíž, no. Jsi mě chtěl překvapit ze strany. Ti ti nepomůže. Tak. Všechno požeru. Tohle taky. A desátý level, no. Dali mi zabrat, ale. Víc než ten vidr. Pojď se nás takhle, ty jsi takový měkký, hezky. A umím taky střílet. A dost dobře. Mám dobrý luk. A tebe nebudu plejtvat čípy. No tak stejně naberu aspoň expy, no. Ještě jich tady milion. To jsem nechtěl? To jsem zrovna nechtěl. Co mi tady vojíždíš koně? Pavouk mi tady šmatá na koně. Stačilo. Stačilo. No, a já jsem bez jídla. Mise splněná, ale... To, co se tady vyjevilo... To je teda... Pěkný dáreček.